Nádherný den, milí diváci. Mám pro vás velký dárek. A sice nejenom, že teda vítám ve studiu našeho oblíbeného, milovaného Mikuláše Štefana, pana doktora a léčitele. Ahoj, buď u nás vítá. Děkuji. A druhý dárek ještě přijde, to hned spomeneme. Já v první řadě, navzdory té vzdálenosti v kilometrech a času stráveného v autě, jsem cítil ne ani povinnost, ale takový pocit dlužím to všem lidem v Čechách a na Moravie, kteří mne chceli tady konečne po dvou letech naživo, mm -hmm. aby to nebylo přes telefon a vypadáva signál, že sme sa posadili do auta a není to fikce, není to fotografický trik, fakt tady sem. A aby sme im to dokázali, udeláme tohle. Dám ti púsinku na líce. Áno. Aby, aby oni všech, všichni viedeli, že přes tebe to im. Výborně. Dám ti pusinku na očka. Áno. Aby všichni lidi videli to, čo mají vidieť a chceli to vidieť. A dám ti pusinku na tretí očko, aby to videli správne. Čili přes tebe jim to teď posílám. A ne, neměli jsme to nacvičené, teď sa to stalo na život. Čili jsem tady. To je krásný dar. No a taky se těšíme na dnešní povídání. Protože těch témat je tisíce, o kterých by se dalo povídat, ale co teda cítím teď nejvíc ve společnosti, jsou strachy. Lidi se bojí, že nebudou mít dost peněz, lidi se bojí, že se zase nakazí něčím. Lidi se prostě bojí. To je Staré téma, veď? Večné. im trochu, abychom neboli až tak vážni, že tady v předsení sme sa hodinu a púl všichni lidé v studiu smáli. Nevím, kto je bavil, možná v tom mám prsty i ja. A hodinu a púl tady bieželi vtipy o všem možném. A proto máme takové rudé oči, protože sme sa vyplakali. A potom sem vám řekl, že no tak rozhor máme za sebou, môžeme jeť domov. A teď sa dosť ťažko po tých vtipech budú prehľadovať zase na... Nič vážneho. duchovno. Ale zodpovím tú otázku. Neviem, jestli to lidi viedia. Úplne v obyčejně ľudským. Áno. Ale je stvořiteľ. On stvořil rôzne bytosti a medzi tými bytostmi je hierarchie. Ne ako u ľudí, ja som víc, ty si podo mnou, ja som tvoj šéf, ale hierarchie, co sa týče funkce tých bytostí. A sú gnomové, a sú anieli, a sú archanieli. Lidi viedí o čtyřech. A tí archanieli od počátku stvoření, každý jeden má určitý úkol. A je to presne 350 let. Čili jeden aniel, třeba Gabriel, Archania Gabriel, měl do roku 1879, presne, svých 350 let, jako spátky od toho roku. Mm -hmm. A Archania Gabie, Gabriel měl väsť lidstvo v lehkém slova smyslu ku materiálnímu vývoji. Čili vynálezy, a v tej dobe si spomeňte, byli najväčší vynálezy. Trošku i potom, ale to byl... A mne je vést ku uviedomnení si, ako sa správne používa hmota, matérie. A vedel je. A tehdy byly, byla i manufaktúrní revolúcia. Čili to Gabriel Anchanil, nejenom lidi a státy chceli zbohatnúť a byli chamtiví a naháňali ne hodnoty, ale peníze, ale má v tom prsty i Archania Gabriela. Úplne vážne. Bez toho, že bychom ho obviňovali. Videl si film Konstantin? Tam je to je krásne ukázaný. Souhlas. Ne, Nádherne sfilmovaný. Jenom lidi to trošku přehnali. Že? Ano. A jak sa říká v kostelech, prach si a prach sa obrátiš, abychom trošku sa usmáli. Lidi to přehnali a říká, jestli prach si a v prachy se obrátíš v tomto živote. Tak to trošku přehnali, ale od roku 1879 presne přebral velení Archaniel Michal na dalších 350 let. A Michal by vás měl naučit popři tej té hmotě duchovno v tej hmotě. A teď ste v tom období. Celé lidstvo. A takto som začal od stvoření až do teď. Je fakt, že sú tady, říkejme im, zadní síly. A nesoudíme, jestli sú dobré nebo špatné, ale trochu to kazí tomu Michálovi a v tom, že zase to prehnali. A zase douž už jenom na zisk a na peníze a ne na, na hodnoty. A oni to tady usmierňujú. A to nejsou tí, o ktorých lidstvo ví, že je tady niekoľko rodín, hlavne v Americe, a oni to ze zádu usmierňují. A jestli si naši politikové myslí, že nás usmierňujú, tak oni sú ešte bávky. Tá zadní síla je ešte nieco iné. A v Biblii sa oni vyjadřujú takhle. Nemôže sa narodiť nikdy, telesne, Nemôže sa projeviť telesne a nemá svoju sílu. Tak potom, kto krmí tí zadní síly? Lidi. Tým, jak sa teď chovají posledných 100-150 let. Čili, ak narostlo to, čo si říkala, strach, neistota, beznádej, narostl, narostlo zloba, ne nervozita, podráždenosť a tohle všechno napietí v lidech, Nemohol. tak oni krmí tí zadní síly. Ale podľa Bible, bez týchto lidí by tá zadná síla neměla žádnou sílu. Čili, skrátim to už fakt, abych neměl zase podlohu, ako vždy s tebou, i lidi v tom mají prsty. Hodne. A jak to tady teď roste, neříkám, že zadní síly nemají v tom umělém cirkusu, kterému říkáte COVID, prsty majú. Neříkám, že v té vojne, ktorá teď niekde probíhá, nebudeme o tom mluviť, nejsme politici, nemají prsty. Ale to celkové povědomí ľudí a tá davová hysterie, tohle všechno krmí teď už. Čili, ani tá vojna, ani ten COVID by nemiel až takový dopad na lidstvo, kdyby lidstvo neuvěřilo tomu, že oni už nemajú nadeji a nejaké zadné síly je chtiej zlikvidovať nejak. Spomeňte si všichni na údajné dejiny. Oni sú upravené, pretože dejepis píše ten, kto je placený a píše o proto, kto ho platí, to si řekneme. To za pár let vyjde na povrch všechno tohleto. Ale Když už bylo moc lidí na tejto zemi, byly tri spôsoby zadních síl, jak je zlikvidovať. Které? Hladomor, mm -hmm. Nemoce. nákazy, mm -hmm. ale infekční nákazy a války samozrejme. A v tom mají prsty zadní síly. Ale odpověď na tvoju otázku, nemuseli bychom je krmit, my ako lidi. A ja chápu, že zima a ceny plynu do nahoru a elektriny a všetko jde nahoru, kromě našich platú. A v tých lidech je nejistota. Ale zatím, kolik z nás pochopilo slovo jednotlivec? Jednotlivec není ten, kdo se postará o sebe, rychle se teď nahrabe ešte, než lidi mají peníze a zbohatne na úkor jiných, protože zvýši ceny ropy, ceny benzínu a ceny ceny a obude bezpečí, to není jednotlivec. Opravdový jednotlivec, když si rozdělíme to slovo jednotlivec, je ten, který chápe jednotu. Že ste jedna skupina duši, ste všichni propojení a ste v jednotě s ostatníma. A tohle bychom si měli uvědomit. Protože mne v ordinácii se na tohle přesně ptá hodně lidí. Skoro každý. Pán hm. Pane doktore, jak zaplatíme účty? Co dáme dětem? Nemáme peníze na, na zimní obuv třeba. A, jo? Ale my, jednotlivci, to nemáme pod vlivem. A to je omyl. Máte to pod vlivem. A já neříkám, že máte jít na ulici, a protestovať a nechať sa ostříkať ako 17. listopadu s chladnou vodou studenou. To už teď nefunguje. Protože bohužel, a nechci byť dnes kaziť nikomu, po tom, co sme sa hodne smáli, ty zadní síly si všímajte, posledník 100-150 let ešte pracovali nenápadne. Podsouvali vám AIDS, podsouvali vám H1V1, podsúvali vám slepičí vírus, no, hoci, no? šalené hoviezy, jo. Ale ešte byli tak undercover. Hmm. Schovávali se má a hráli sa s váma, s lidmi. Dnes už ne. Dnes už vám ukázali. Rouška a tá svoboda, za kterou zemřeli vaši dedečkové a pradedečkové posledních 150 let, za monarchie, první svetová druhá světová, a bojovali za nás a prolili krev, abychom jejich ich deti a vnúčata mali slobodu, stačilo jedno rúško. A potvrdenie, jestli ste zaočkovali nebo ne. A potvrzenie jestli ste to prekonali nebo ne. Máte po slobode. A už to není zákežné. Ne? Oni sa ukázali. Tak, ovečky, my vám skrachujeme peníze, budete mít digitálne peníze a budeme vás mít už pod absolutní kontrolou. Dokonce vám môžeme udělat, že vás nepustíme ani z bytu. Dokonce vám môžeme udělat, že vaši vlastní těžko vydělané peníze nedostanete z bankomatu. Pokud nebudete poslouchat nás, čili ty tmavé síly, nesci byť dnes kazit a konšpirační, to je jasné tohleto, už se, už se ukázali, my sme tady. No ale Jak a co to znamená? A já, Jak sa to vysvetľuje, že už sa ukazují? Už majú takovou moc z toho strachu ľudí posledných 150 let. Už ste už je tak posilnili bez kritiky, že oni už nemajú strach sa ukázať. Sme tady a vy ste naše ovce. A vy budete dělat to, čo vám řekneme. jinak vám přivoláme tři věci: Válku, nákazy alebo hladomor. A oni to udělají. Ale jak ty a ja, nebo ti, co to poslouchají, to môžeme my ovlivniť.? Jak? Všimni si, že kdy žiješ na vesnici, tak jedna ovečka, dvě, tri, sedm oveček majú ty zvončeky a ty ešte dokážeš rozlišiť, jestli je to Ferko, Jurko, ovečka, jo? Marie, nebo iná ovečka podľa zvuku. Hmm. Ale ja si, to, ja si to Ja šel za bačem na Liptovie a poslouchal som ty ovce. Nad 300 ovec už neslyšíš ty zvončeky. Už je to jednolitý zvuk. Už nedokážeš rozlišiť, jestli je to Jurko, Ďurko, Marie. Ty ovečky už nerozlišíš. A ty zadní síly chtiejí ovlniť nás ovečky, abychom už vydávali jednolitý zvuk. Jo? A už nikto to nebude mít pod kontrolou. Ale stejne to máme pod kontrolou. Protože jednotlivec znamená, ja ako jeden z jednoty, nemyslím tu kop jednota, obchod, ale z celku, jo, to udelám inak než ovce. Vemu si do postele lyžarskou kombinézu. Protože není plyn, není topení. Ale udělám si z toho preč Budu spát lizerské kombinéze. Třeba, jo? Vymýšlím si to. Obleknu sa v byte, Ale nepropadnuté davové psi, psychóze. A nebudu už krmiť tú tmu tím, že mám obavy, že se bojím, že prepadnú souseda, protože on ešte má chleba a ja už nemám. Neudělám to, protože vím, že ten systém to po mne chce. Prostě jednotlivec to má pod kontrolou. Jestli ja jeden tomu nepodlehnu, nekoukám správy, vypnu telku, vyhodím mi z 12. patra, protože je to, řekneme si, ne vaše telka, takové iné, stream média, to je vyvolávanie davové psychóze. To si řekneme, to všichni vidí, nie není to novinka. A ja to nechci. A nebudu poslouchať správy, koľko ľudí zemřelo, že už je říjen a že to sem zase jde, to všechno nám oslabí imunitu. Mm -hmm. A i kdyby to tady nebylo, tak čteme příznaky 22. verze covidu, čteme to a je to sugestce. A ja už mám příznaky. Ty bláho, ja už to mám. Fakt to je tady. Zaočkuju sa 20 krát. Aby chmiel mohl mohol vybrať peníze mé vlastní z bankomatu. My to nemusíme dělat. Jo? A teď mi řekneš, e, víš co, horale, doktore, to jsou naivní, idealistické keci. Nejsou. Protože kdyby, kdyby to každý z nás udělal, tak by se dalo rozlíšiť ten zvuk těch zvonců mezi 300 ovcema a ten systém, ten zadní, by změnil něco. Řekneme si pravdu, oni tady nejsou pro nás. Dávají nám jídlo, ktoré sa nedá jíst. Vodu, ktorá sa nedá pít, Za moc, moc peniaz. A řekneme si ešte nieco. To umelé zvyšovanie cen. V tej cene máte elektrorozvody, máte ropovody, ale tie rozvody už sú udělané pred 50 lety tak proč tú cenu za výstavbu toho plynovodu nebo ropovodu nám teď účtujú? To sú umelé zvyšovaní cen. Samozrejme. A To ty... aj ekonomická krize. Krize. Proč? Aby sa ti báli. Proč? Báli sa vlastní majetky. Ne, nejsme politici ešte jednou, ja nám spolu povídame. Dobre, áno. Dolár by padol tak nebo tak. To bylo jasné protože oni nafoukli hypotekární ceny, to si řekneme, na tisíc násobek něčeho, co není pokryto zlaté. Čili vytlačili kopu peněz, těma penězma udělali Evropu a iné státy dlužníky, ktoré oni ani neměli ty peníze. Moc dobře vymyšlené. A teď celý svět je dlužen Americe z peniaz, ktoré neexistujú. Jak ty splatíš niečím, co neexistuje? Čili im bylo jasné, že dolár dolar padne a padá, tak niečo museli vymysleť, nejaký covid nebo nejakú válku, aby ovce nezistili, o čo ide opravdu. A o to tady ide. Ale poďme zpátky k duchovnú. Toho není ekonomický rozhovor. To je fakt, jo? to si uvedomme. Ale Stejne tvrdím, že nemusím byť medzi 300 a 500 tisíc ovcama s jednolitým zvukem. Neprispôsobím sa tomu. Nekoukám telku, neposlouchám rádio. Nechci vedieť, kolik už na to doplatilo, kolika lidem odebrali už byty a sú bezdomovci. Ale teď a tady, a ja to opakujem dokola, si uviedomím, Dobre, dnes ešte máme co jíst. Dnes ešte máme co píť. Dnes ešte máme strechu nad hlavou. Radiátor ešte má 50 plus. A tady a dnes ešte vyzažujú ze sebe hezké vibrace spokojenosti. A som spokojená, nebo spokojen s tým, co ešte mám. Nemyslím na to, co ešte nebudu mít, Protože to tady ešte není a možná ani nebude. A možná si jedno tlivec, jedno ta uvědomí, hej, tak až takový ovce nejsme. Ale ne tím, že vyjdeme na ulice a budeme protestovat proti aktuálnímu premiérovi nebo proti eh, prezidentovi. Oni to nemají pod kontrolou, to si řekneme. Nemají. Oni musí posluhovat někomu, kto je, kto je řídí. Protože EU ti řekne, no tak jestli se nezaučkujú tvoje ovce, tak ti nedáme peníze z EU. Hm. A my sa musíme poklonkovať všem. Nemusíme. Že ne? Čechy, Slovensko, Maďarsko, Polsko byly samostatné krajiny. Áno. Měli své maso, měli své obilí, mali všechno mieli svoje. Ale oni to měli dobře vymyšlené. Dáme farmařům, to je špatné slovo, tým gazdům, jo? hodně peněz, aby třeba nepěstovali cukrovou repu. Že? jo. Aby byli závislí potom na no, třeba... Na, do, Vyplatili ty farmáře, odkoupili ano. jim pozemky, aby neprodukovali třeba cukrovou repu. A nebo jim dali dotace na to, co chtějí, aby pěstovali. Třeba, že všude byla řepka, anebo že všude byla kukuřice. Tak. A my sme sa, bohužel nechali koupit. že na jedno hodne peniaz. A teď si postavíme v toho vily a tak dále. A stejne tá, tá kráva sa proč bych sa s tým zabýval, keď mám koľko peniaz. A tým sme sa prodali. Ale co nám dávajú místo cukrové řepy? Monosacharidy, nebo disacharidy. A co to dělá? Ono sa to nedokáže vstřebať z tela. On nám to ucpá játra, ucpe játra, ono nás to zanese a to byl úmysel systém. Udelať ovce tak, aby ešte fungovali, ale neboli moc zdravé. A teď tam pustiť ten vírus. Va. Jo? A to je jenom cukrová řepa. Kde je maso? Kde je voda? Kde je obily? A my sme sa stali závislými. A tohle zní moc depresívne. Ale zopakujú to ešte jedno. Ty a ja a vy, co nás posloucháte, obávať sa o to, co bude v srpnu, nebo v lednu, nebo v únoru teď, si uvedomím a je normálne sa obávať. To je v pořádku. Na 3 sekundy. A potom si uvedomím, hele, dnes ešte mám kam ísť domu. Ešte je tam teplo. A nebudu krmiť ty síly, mýma obávama, o niečem, co ešte není už dnes. Dnes si to ešte vychutná. A to není nezodpovednosť. Takhle sa k tomu môžu postaviť. A treba slovo, kolik z nás slovo sabotáž? Sabotáž je nieco, co udelají proto, aby niečo nefungovalo. Teoreticky. Teď sabotovali severní ropovod, že je moc dobře vymyslené. A plynovod. Bohužiaľ. Kto to asi udelá, hmm. to nebudeme rozebírať. A proč to taky ne? Ale řeknu niečo iného. Slovo sabotáž pochází ze slova sabou. Z francouzštiny psáno sabot. To sú dřevěné boty. A když začala průmyslová revoluce ve Francii, ty lidi si uvědomili, že automaty a stroje je vytlačí z práce. A oni nebudú mít práci. A oni nebudou mít co dát dětem míst. Tak co dělali? Vzali drevené boty a házali je do stroju. A stroje sa zacvakli. A oni je museli ziť zpátky do práce, než opravili tie stroje. Z toho slova pochází sabotáž. Teď sa deje stejné. Jen už nahážeme drevené boty do strojů, ale už je to vyšší level. Jo? 5G, Wi-Fi, chodco. Ale v posledných vietách tej otázce je normálne myť strach. Je normálne myť obavy. Jenom není správné tomu přepadnout. Ano. A jít do deprese, a jít do podráždenosti z těch obav. A kazit mé vibrace, těma obavama a strachem, a hněvem a podráždenosti a výbušnosti mým blízkym A mému městu, a mému státu a mé krajině to není správné. Všichni sme podráždení. stačí teď je včera sem a pozorovať tí ľudí na dálnici, to je... Jo? Ale ešte niečo v tom poslední vieta, a zase ťa nachám mluviť. <h yeoru> <hý> jako vždy, že <hý> Čien, mene, To... Tá vieta, ktorú se ptali Ježíše, a ja nechci propagovať tú knihu Černou, jenom o... niektoré pasáže mají smysl a sú moc hluboké. Niektoré, ne, niektoré. A ty, co mají, tým môžeme použiť. Oni se už tehdy báli. To je 2022 let zpátky. A báli se lepra, mor, hladomor. A ptali se ho, no jo, mistře, ty si ulovíš svýmám svou magii ryby. Ty nás nakrmí z jednoho bochníku 40 tisíc lidí. No, to dokážeš jenom ty. A když odejdeš niekam, třeba tě ukrižujeme, proč ne? Kdo nás bude krmit? A on se na ně podíval modrýma očima, dlouhýma vlasma, empaticky chápavý a zeptal se je. Ptáci ve vzduchu se obávají, jestli zítra budou mít co jíst. Zvířata na polích a v lese se obávají, jsou hysteričtí, že zvednou ceny plynu. Ne, to nečeká, to teď se dodal já. Vtedy byli plný a že? Neobávejte sa. Když sa obávate, ja sa o vás nemôžu postarať. Dejte to Stvořiteli, mému Otci, On sa o vás postará. On sa tady o všechno stará. A my nemusíme byť katolíci, křesťané a viežiť nejakého s bradou tam nahoře, co sedí na oblacích. Ale vždycky je tady pro nevěřící, říkejme tomu něco, co se o vás stará a nikdy vás neopustí. Můžeme tomu říkat prozretelnosť. Můžeme tomu říkat ochrana. Jakoliv univerz, jakoliv tomu můžeme říkat, dosud vás nikdy nenechal ve štychu. Proč by vás nechal teď? Předtechnizovaný, v tom přetechnizovaném svete. Je tady něco ako prozretelnosť, ktorá vás vede, kdyby ste ho poslouchali. Ale stejne vás vede a neopustí vás, když nic iného vám nepomô,že nemít přehnaný strachy a obavy, jenom verniť svedieť možná, že zem hladomorem. Možná, že mne zastrelí nejaký voják z omilu nebo schválne. Možná, že ze zemřu na nejakou nákazu, ale ja nezaniknú nikdy. Ja nejsem tí vlasy, ktoré mi Dianka tak krásne upravila. Ja nejsem to telo. Ja nejsem moje auto. Ja nejsem môj byt. Ja sem krásna, svobodná duša a duch. A to ešte nikdy nezaniklo. Proč? Lidi nepochopili tu Bibli. Ta Bible se píše, jsem jeho dítě, to řekl Ježíš, ste jeho deti, mého otce, ale jsem jeho součást. Stvořitel nemôže byť tak hloupý, že zničí svou součást. Jenom polodebil si odřízne schválně prst anebo si vyndá ledvinu a dá ho psu. Jenom polodebil to udelá, on to není. Takže vy si uvedomte lidstvo, že máte strachy, chápu vás. Máte beznadej, chápu vás. Ste zuživí, ste z toho všeho podráždení, ale vy ste jeho součást. Jak by on dovolil své součásti, aby zanikla? Proto vás nestvořil aby vás nechal zaniknúť. A dobře, teď mi môžeš říct, že máš přehled o ajurvéde, o indické kultúre a indické víře, kde je Brahma, je Vishnu a je Šíva. Mohl, mohla by sme teď opomávať. Brahma vydechl a stvořil tohle tady. Výšnu to tady udržuje a Šíva ničí. Áno. Ale neničí. To je ten omyl v vašich myslech. Ukončí. Mm -hmm. To je veľký rozdiel. Ničiť a ukončiť je veľký rozdiel. Šíva to ukončí, ale Brahma dýcha dál. A tvoří dál. Čili Šíva je nejuznávanejší bůh v indické kultúre což je volovina teoreticky, tak milujú Hitlera, pretože to tady zničil. To. Nebo Stalina, nebo Lenina. Kto z vás ví, že kvôli Leninovi zemřelo mnohé, mnohé viac miliónov lidí, než Hitler a Stalin dohromady? Tak máme milovať Lenina. To už máme za náma, že jo. Chodí už na to, na to náměstí, a jo. ne, šíva to ukončí, aby vy ako duše ste mohli pokračovať jinde v iných telách, ale nic nezanikne. Môj mistr ten na to miel ešte lepší odpoveď. Ten mi řekl, hele, dám ti dobrú radu, spolehni sa hlavne sama na sebe. Ehm, nevíš, jak ty síly fungují, existují, fungují, ale spolehni sa hlavne sama na sebe. Hlavne první, co udělej, že se postarí sama o sebe. Vždycky nález řešení pro svůj problém. Je to rychlejší a je to i lepší, protože pak se nestáváš závislým. A nestáváš se tou obětí někoho, něčeho. Ano. A já si myslím, že tím bychom měli všichni začít. Spolíhat se hlavně sami na sebe a vždycky se umět o sebe postarat. Prostě najít vždycky řešení na naše problémy, než se ano. začít bát. A Ježíš vám to řekl taky. Že Nechci jo? ho propagovat, ale měl hezké modré oči. Ale řekl to. Začni Když to řekl, sebe. že stvořitel je ve vás. Ano. Tak potom. Áno. A pomôž si, Bůh ti pomůže. Přesně tak. Jo? Ale ten Bůh je v tobě. Áno. Čili přece jenom jsme zpátky, jak jsem to říkal před 22 minútama, že jednotlivec není sebec, který se stará jenom o jedno, o sebe. Třeba dnes budou voľby za chvíľku. Je říjen, no neviem, to zveřejní, ale teď je říjen a na Slovensku budou voľby. A ja vymyslel tohle. Sú starostové a nestarostové. Sú primátoři a primáti. No? Bez urážky. Ano. Starosta se stará i o sebe. Čože postaral sa, když ho zvolí o sebe zase, aby měl všechno lepší a trošku i o ľudí v té obci. Nestarosta se stará jenom o sebe. Po volbách. Čo slibuje. Všechno slibuje. A potom najednou. Ja? Ja chcem ženu peníze na cestu třeba pro vás. Ale pred ním už je to že A sú primátoři a primáti. A to je to stejné. Primátoř, vy ho zvolíte. Má hezké, sladké reči. S týmhle mým hezkým, sladkým hlasem teďkom slíbi vám i modré z nebe. Slíbi vám, že ukončí válku v tom mieste, že jo? to primátor. A potom sa trochu stará i o vás. Primát, ten sa tam dostane sílou. konekce ma. Investuje kopu peniaz do kampanie A potom sa chová tak ste nedá. Že jo. Ale nemuselo by to tak byť. Že jednotlivec je sobec, ktorý sa stará jenom o sebe. Postará sa se o sebe, a potom sa postará o svoje blízke a potom sa stará a tak dále ano. a tak dále. Ano. A takhle by sa celý stát mohol starať. Tak. Ale ne proti sobie. Ty máš vyšší dúm, ku... nebo ja hm, ukážu ti <coughs> třeba. Nebo lepší od. Třeba... No, ne tak, ale tak, že použijú to, co ja vím, pro dobro i tých ostatných a nebudú ostatním házet sabou, čiže sabot, čili dřevěný boty do jejich stroje. A když si uvědomíš, my sme všichni stroje, tak je to udelané, že každý z nás je jeden malý kroužek v tých velikých obrovských hodinách univerza a to by tak mělo hezky pomalu se přesouvat. No. Ale když jednotlivec nepokopí, že je jedno s tím celkem, a začne to drhnout na úkor ostatných, no tak potom ten stroj sa zastaví. A to zneužijí temné sily v pozadí. Presne. Ale je z toho cesta ven? cesta k sobě. Áno, samozrejme. A zapomínali sme ešte na jeden úžasný lek, a to je optimizmus. To mi neříkej, pretože na to som vymyslel taky vetu. Asistentka Zadka to zná. Jakú? Optimizmus je nereálne videnie reality. Čo krás. <laughs> je krásne. Trošku depresívni. Optimizmus je nereálne videnie reality. A my bychom, preto som ti dal posun očka. Pretože hodne lidí nechce vidieť, kam to všechno spieje. A chcie byť slepí. A nebo všetci oko to nevidí správne. Věří 88 lidstva teď, že sa lidstvo řítí do záhuby a že to sa už nedá zastaviť. V to věří. A kam sa lidstvo říti? Jaký se je ťíti? ten správny e, pohľad na vec? Správny pohľad je ten, že je tady Archániel a Michal. Proto som s tým začal. Nikdy neříkal nic náhodou. S tým som začal. 1879 a 70 prebral velení v úvodovkách Michal. A chce vás naučiť síce žiť v tomto materiálnym svete, vychutnať si týhle vydobytky, to sú vymysly ďavla, řekneme si to záření a 5G, 10G, 20G, i, i to príde ešte, jestli je budete platiť z vašich hypoték a leasingu. Ale Michal je tady proto, aby vás naučil, že áno, je tohle, je tohle, ale ja som duchovní bytost. Michal vás chce i přes tyhle prúsery, ako je válka a covid, probudiť lidi. Možná smrkáte, možná nedokážete dýchat, vypadáva vám pamieť, ale to sú telesné příznaky. A je na vás, jak sa k tomu postavíte správne. Že zistíte, že ja Sem duchovný bytost. Nikdy nezaniknú. Niekto to tady stráži. Dokonce ti poradím ešte jedno tajemství, ktoré vím málo z nás tady na, na planete Zem. Prozretelnosť má ešte pod sebou nieco, co je moc ošklivé slovo ochránce. Ochránce. Nechrání jeho vás. Čili Myslíš, nedovolí... To je už nižší hierarchie. Mm -hmm. Tohle je, to ochránce sú tesne pod Stvožitelem, ja. ešte medzi archanielami. Mm -hmm. A oni dohlídejú až bietko na celé univerzum. Mm -hmm. Abychom my, lidi to tady nepokázali až tak, aby sa narušila celková rovnováha v, v, v univerzu. Ja. Oni nedovolí, aby vy, lidi ste udelali až takový prúser. Oni vám dovolí vykinožiť sa nejak hladomorem, ale nenarušíte celkovou rovnováhu. Sú tady ochránci. A tí ochránci mají pod kontrolou tí zadní temné síly. Mu, no, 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 no. Odsaď, posaď. To by v nás mělo dělat navzdory všemu, co sa tady deje, malinký pocit istoty. Nedovolí tí ochránci, aby tady byl až takový prúse. No a co? opustím telo. Opustím telo, ktoré, promiň, sem si ani nevychutná doteď. Pretože, Protože když jsem byl let starý, tak mne strčili do jesel, tam mne ponižovali, potom mi chýbala máma a otec, Měl som dojem, že v živote už tam nepřijdou, ne můj osobě, môj mluvstvu teď. Jo. Potom mě strčili do mateřské školky, tam som plakal, celý deň, pretože nikto mi nedal potvrzení s podpisem a razítkem, že maminka si mne vyzvedne ve 4 Potom som ako dieťa vyrůstal v napietí medzi otcem a matkou, ktorí sa v kuse hádali a dokazovali svoje ego jeden druhému a dokazovali, kto řekne niečo moudřejšího a kto tomu pokazí tomu druhému líp ten deň. Potom mě strčili do základnej školy tam mne učitelé hodnotili a neuviedomili si, že je sedm základných typov IQ. Nebo Q. Emocionálny Q, inteligenční kve, znalosti, jo, mentálny. mentálny Q, správne sa postaviť v správnej situácii, k tej situácii je milión Q. Nemôže byť každý človek mít všechno z tých Q. Ale učitelé deti hodnotí, Tohle je pětka, protože neumíš pis Co když ta duše si v tom decku pamatuje pravdu? Že tohle se nestalo vtedy tehdy a se to stalo úplne inak. A, se, a má blok se to naučit. Co když, jo? A není to tak daleko od pravdy. Potom tě strčí do střední školy a mucujú ti, že bez vysoké školy školy si nikto. Po vysokej škole si horko ťažko seženeš práci a tam ťa ponižuje tvoj šéf. Potom sa nedaj Búh oženíš nebo vdáš, v no, horšom horším prípade nedej Búh, niekomu nekomu to vyjde. Jednomu z 10 tisíc alebo 100 tisíc a ťa ponižuje partner. No, potom ti deti vyrostou a využívajte. Kúp mi byt, kúp mi auto, kúp mi 14 -ku, iPhone, kúp mi, kúp mi, kúp mi. A ty si pripadáš ako zásobovač. Jako bankomat. Ne ako rodič. Zeptám sa ťa. Tě, v týchto podmínkach my si tenhle život moc vychutnávame v tých telech. Určite ne. Ale mohli bychom. Mm -hmm. Mohli bychom. Kdybychom sa k tomu správne postavili. Áno. A kdybychom byli vnitřne svobodní. Nezávislí na všech tých mechanizmech venku. Tak. Ale jak môžeš byť nezávislá, když platíš plyn, elektrinu, to je niečo nieco úplne inýho, ale přesto môžeš to mať vnitřne nastaveným tak, jak to máš ty nastavený, že, že proste nepodléháš tlakom společnosti, nepodléháš tlakom jednotlivců. Když, když lidi si sám sebou. mé přednášky, tak mají z doktora Štefana pocit, on z nás chce udělat ze všech rohníky opuste mesta, opuste byty a priestujte si své. Ja nechci udelať z nikoho rolníky, jenom z toho, kto sa v tom vyzná. Ale niekto iný sa vyzná v niečem iném, třeba v počítače. A tohle by mělo byť v souladu a v rovnováze. Ja sa nevyznám v počítači, ani nechci. Možná by mohol, kde bych chcel. ja to nechci. A ty sa nevyznáš v niečem iném. A práve to je ten souľad a rovnováha. A k tomu sa dá vrátiť. To niekdy fungovalo. Čili, je z toho cesta ven, ale vede dovnitř. Ten paradox, jo? Cesta ven, ale vede dovnitř. A to niekdy řekli dávni buddhisti. Účin, účinný lék je hořký, a cesta ven vede cest, je cesta spátky. To neznamená, že vyhodíme teď teda všechno, utečeme všichni do lesa, keď ten les je už soukromý. Tebe tak odsať vyhodí. To už všetko tady teda niekomu patrí. Jak môžeš ísť do lesa žiť a vykácať stromy a své pomoci si udelať srúb? Teda Nabiehne tam polícia, a hneď tam to. Jo? Ale to není tohleto. Řekol som na úvod rozhovoru. Môžeš byť i v paneláku vnitřně svobodný tak, a šťastný. Ale i v sobě, sám v sobě. Ano. Cesta zpátky znamená, uviedomím si, kto opravdu sem. A uviedomím si ešte nieco. Dá sa trpieť v utrpiení a dá sa vyvíjet v utrpiení. Veľký rozdiel. trpí v utrpiení a vždy budú trpieť a nepomôže im ani stvořiteľ, ani Michal, pretože oni trpí v utrpení. A takhle trpí 60, 70, 80 let a i zemžou v utrpení. Pretože nepochopili, že dá sa v utrpení i vyvíjet. Pochopiť, co sa proč deje, príjmou to a netrpieť dá. My všichni bychom mohli trpieť z čehokoliv. Zvednou ceny benzínu, ceny dýzlu, tak trpme, že jo. Ale ja to vidím trošku inak, pretože nechci trpieť. Ja to vidím takhle. Když ja bol mladý, 25, začínající lékař, byli československé koruny. Prúmierný prodávač, nebo řekneme to možlivě prúmierný človek, tehdy vydelával 800-900 českých korun miesičných. Benzín stává korunu 50. Když to zvedli moc, tak to stálo 2,50. 2,50. A jízdenka v Praze na celý měsíc tam bylo metro, tramvaj, 35 korun na měsíc. Ja neznám tej českej koruny, ale dovolte mi to porovnať s eurem. Dnes vydeláva prúmiený človek nevím kolik, ale kolem 900, pokud to vím, nebo 1200. A benzín stojí 1,76 eur dnes. Ešte sme nedostali 2,50. Ešte sa máme dôvod tešiť. 2,50 to ešte není. He? Nevím, koľko stále tedy elektrika a plyn. Nemám tušenie, nepamatujú si to. Zase až takovou odroplamieť chci Ale môžeme to vždy až vždy otočiť, a vytešovať sa z toho, co ešte funguje a co ešte máme. Nesmiela 250. Je fakt, že po tzv. revolúcii, ktorú ste neudelali vy, to bylo taký usmieňované, ako každá revolúcia od temných síl, aby ovce dostali niekam do nejaké situácie, potom to ušlo ten benzín, a ja si to už pamätujem ako lékař, 8,50, 12,50, 18,10. Když som koupil svoje první auto, bylo benzínové, 18-10, ty blá. Taký si měl ale vyšší plat. A životní úroveň sa zvyšoval. Jako lékař som měl nástupný plat 1600 československých horú. Po 6 letech studia. Hmm. Jo? A to, to by nám mohol každý říct Každé řemeslo, každé zaměstnání, kolik vydělávali. Ale ja nemluvím teď o ekonomice. Ja mluvím o našem přístupu k tomu, čo sa teď deje. I tehdy byla cholera, ja vyrústal, kdy byla cholera. A ja si ako dítě pamatuju, že když si neměla na kličce obvaz s chlórem, tak tie policie pokutovali. A chodili z bytu do bytu a ve vstnici každého domu, jestli máš ten chlór. Na kličce dveři si musela mít chlór a vždycky si ho musela navlhčiť, že když to chytneš. Není nic nového pod sluncem. Jenom ja my si... lidi ano. sme Čím dál, menej optimističti a ubýva nám energie, abychom to videli správne. Preto som ti dal pusu na třetí oko. A na ty dvie na úvod to nebyla náhoda. Nesvádial som tie. Ale řekl som tohle. Máte pusu vy všichni na oko, aby ste chceli vidieť, co sa mm -hmm. deje ale videli to správne, aby ste nepřepadali panice. To byl môj zámier s týma a vám vše. My sme to pochopili, myslím. Diváci to určite pochopili. A svoboda je. Áno. A naši předkové prolili hektolikve krvu, k krve, aby sme my byli v svobode. Pak prišli Rusy. Tleskáme im. Teď je tady kto? Ukrajinci a Rusi. Jo? Stupňuje sa to. Proč? My sme im to dovolili. Tomu, co se deje teď. My sme to krmili. Našim strachem, našima obavami. A áno, priznávam, systém se s náma hraje. Sme ovce. Tady, v materiálnym sviete, sme ovce. Nemáš inú možnosť, než dáť sa zaočkovať, aby si dostala svoje vlastné peníze z automatu, nebo z bankomatu. Tady, ale proč jsem řekl před pár minutami, že Michal přebral velení? No proto, abychom se probudili z té hmoty, ano. používali tu hmotu správně k duchovnímu vývoji. A uvědomili si, dobře, mám to tělo, použiju ho správně, používám věci kolem sebe správně, ale nejsem ty věci. Když opustím tělo, ten stúl. Jo? Zostane, I auto, i mý příbuzný, Zostane to všechno. A neberu si sebou nic. Tak co mám teď panikáři? Kvôli plynu nebo elektríne? Tak opustím telo. Ale než ho opustím, uviedomím si, jestli od narození až doteď som si fakt tak moc vychutnal ten život v tom tele. Anebo som řešil sopel, kašel, neumím dýchať, rakovina, cokoliv. No ale Michal je tady. Michal nás chce probudit, Že možná sopel, o ťažké dýchanie, nie je to príjemné, ale nejsem to ja. Pořád je to hmota. Ale než opustím telo, vychutnám si to tady. Ve čtvrté dimenzii už necítíš dukátové buchtičky ani marcipán, a necítiš to už, ale máš to telo teď a tady, aby si to vychutnala. Nemôžeš ísť do sáuny, teda môžeš, ako duch, ale sa tam tí ľudia vystraší, že jo, potom. Vy ste tam ubiť ako ducha, chodiť sa v saune. No to, to je volovina. Víte, ja to nestihl v tom minulým živote, na ktorý doháňam. Áno, teď to dobíham, ja to nestihl si vychutnať, vychutnať, tak teď dovolte mi to, no, že no, sa no. posadí 15 minút, pak tu do bazénu. A doporučuje to zadarmo? A víš, kolik lidí, a ja je vidím, bohužel, umírá tak, že pred smrti řekne, všechno jsem pokazil a nic nemělo smysl. To je nejsmutnější věta od umírajícího, ktorý řekne, kdybych, kdybych to dělal inak. To od toho smutnější věta není. No ale ví, a my sme ešte v tele. Vy a my bychom sa nemieli dopracovať v negatívnym slova smyslu, k viete, tesne pred smrti posledných 7 sekúnd, kdybych to tehdy dělal inak. Až bietko, kdybych je teď. Mhm. Kdybych je teď. I ja teď sednu do auta a môžu sa stresovať, co když dostanú na dálnici defekt. V tom dešti kto tam přijede a za kolik peniaz a už keď sa mi stáne hrdlo, Co mi to dostanú nefekt, proboha, až viedko? co když? A klepne mi tady z toho stresu, ktorý sa ešte ani nestal. Sedíme tady, nesedím v aute a defekt ešte není. Ale když na to moc budú myslet, oni mi to dají. Vyť je ve mne Búh. Ja nejsem jenom stvořený, ale sem stvořiteľ. Čili na cokoliv pomyslím a primýcham tomu strach, duchovný svet mi to dá. A možná si privolám ten defekt. Ale teď a tady to není. A takhle myslí dnes 8 miliárd ľudí. Co když nebudeme mít co ísť, z čeho vyplatíme 5 telefonu. Na co máte pět telefon? Proč trošku nešetříte s tou vodou? Proč teče tá voda z, z kohoutíku plnou párou a vy že tam umývate? No Zastavím ten kohoutík, namidlím si ruky, odložím, pustím kohoutík a potom ho očistím, aby nebylo odmýdla. Třeba, Možná, že sa vrátime k tomu, co měli naše babky. Lavor sa to menoval. A to bylo moc moudre. Víš, proč? Co sa říkalo? Jaká voda v lavoru, takový ručník. To je tak hluboká myšlenka. To mi říkala babka vždycky a teď mi to dochází, co mi chtěla naučiť. naučit. Vili ten lavor včas. Ne, to tam stojí každou noc, že se tam všichni umili axilu a ruce a už to tam celou noc, eh, nechci říct, co sa tam stalo s tým. jo? To tam zřelo, že jo? a zdrálo to jako buč teď. Dobrota. Jo? Co mi chcela babka říct? Vylej večer tú vodu z lavoru miláček môj, mal som 4 roky. A ráno si tam nalej čerstvou vodu, pretože jaká voda v lavoru, tako ručný. Když si zašpiníš tú vodu a tam budeš si umývať ruce, ty tú špinu vemeš na ten ručník. A to je naše myšlenie a naše chovanie. My bychom taky si měli každý večer pred spaním vylít ten lavor, ze své hlavy, ano. ze svojich pocitů a uvědomit si, Dnes hm, bylo, ako bylo, vylejú to. A jestli mám to šťastie, že mne to telo ráno prijme zase mou duši do tela, nalejú si čistý lavon. A nespomínam na hádku s partnerem nebo na s partnerkou včera v noci nebo s vlastným puberťákem včera v noci nebo s matkou včera v noci nebo s kýmkoliv řidiče na autobusu. Ten večer vyliju lavor. ráno si napustím čist, umýl si ruce a môj ručník, čili mňa myšlení, chování a reakce na vnejší svět budú čisté, ako ten ručník. To mne učila babka. Ano. Takhle mi to nevysvětlila tehdy, jenom mi řekla, ja som štyři, vylej ten lavor. Proč? Jo, dítě vždycky má nějaký názor a bude mít. Proč, ne, proč ne, to bojím ve tmě. ho teď. A správne správně to udělá. Protože ví, že to má nejaký smysl. Aby ráno byl čistý lavór. A to je ten přístup k té první otázce, co si dala před, nevím, 45 minútama. zhruba. Jak sa postaviť k strachu? Dnes vyleju ten lavor, dnešní den už Slovo minulosť. Uh -huh. Rozumíš tomu uh -huh. slovu? Minulosť je minuta. Minul, minulo sa to. Dnešný deň sa minul. Tak vylejú ten lávor, vyčistím ho a zítra zašľú na nový. A ešte jedno. Nespomínam partnerce, co mi všetko včera řekla. To tady není. Vrátili sme sa do tela. Jestli chceme ten stah dál, tak máme čistý lávor. A to je tak stejne s covidem, s válkou, hladomorem, nákazem. Teď a tady jo. to není. A neobávam sa o ten defekt na dálnici. Co když nepřijde? Tak sem sobie nebo partnerovi v aute nebo partnerce pokazil celou atmosféru v tom aute. Mohli sme si hezky baviť, smáť sa, povídať si vtipy, ale ja som napiat. Možná už o kilometr príde ten defekt, ty bláho. Co budu dělat? A ten partner to z tebe vníma a je mu nepříjemný. A my, 8 miliard lidí, teď si kazíme atmosféru na celé planete Zem. Tímhle myšlením. Ještě to tady není. A máme jenom dnešný den. Nakonec, když jedeš po dálnici nebo po ceste v noci, z Uherské hrad ešte do Prahy. To tvoje, ty reflektory, ty vidíš až po Prahu? Ja ne? Ja vidím 150 metrů pred auto. Ja nevidím dál. Ale jak to auto se posouvá, tak to svetlo sa posúva. Takhle bychom měli žiť. Dnešek vidím do večera. Potom budu vidieť zítra, áno, zítra. Nieco zase nové. Tohle je správny přístup. A je to svoboda absolútna sloboda. Rozhodne. Ja sa rozhodnú, jakou atmosféru si udelám dnes v aute. Pustím si nejaké smutné písne. Please forgive me. I don't know what to do. Please forgive me. A jo. A budú plakať, a no, všichni mňa opustili, Ježiš a ja, co se mnou bude? Nebo si pustím nieco veselého a udelám si náladu v tom aute. Proč si neudeláme na tejto planete zem náladu? No, pretože sú jazyky, že jo, niekto je pomýcha, niekdy dávno do Babylonu, tak potom aspoň v Čechách si udelujeme hezkou náladu. My všichni. No, si niečo veselého. Ten pán, co tady byl, nám doporučil, že řeknete prosím niečo o medviedech. Nebo o zvířatech. Řeknete niečo o tom, ty a ja. Či sa oni nebojí, na rozdiel od lidí. Jako mají obrovskou výhodu. Pes sa nebude chovať ako beran. Co to znamená? Že je urážka, když na nejakého človeka řekneme nieco zvířecího, pretože to zvíře si koná svoj program. Oni majú jedinou čakru. Jedinou. A v tej čakre majú svoj program, ktoré sa od stvoření zbírá. Čili přes ten program každá vrána ví, čo má dělat ako vrána každý vlk a tak dále ví, jak se má, aby přežili. A vlk se chová jako vlk a medvěd je medvědí a levý je lví. Jenom človek je tady na tej planetě stracený a nedokáže byť lidský. To lidstvo nedokáže byť lidské. Bohuže, Chová se všelijak různě, hledá sa, ale ne, neplní svoj program človeka a a lídstvo, program lidský. Čili neříkejme na nejakého človeka, že je svině, protože nás obralo o auto, o peníze, o firmu. Svine by to neudělala. Představ si. To len človek udělá. A my bychom správne neměli dát lidem to, co si zaslúži. Rozumíš ty Neměli bychom lidem dát to, co si zaslouží. Jasně, že ten, kdo ti znepšuje, znepříjemňuje život, obral tě, e, připravil te o něco materiálne, Gabriel, neměli bychom mu dát, co si zaslouží. Neměli bychom sa na neho hnevať, zužiť na neho, nadávať mu, to si zaslouží, že jo? Znepříjemnil nám život. Pozor, je tady Michal. Nepálenkáž takový hodnejší. Ten vypočul, spomínam, ale Michal Archaniel je tady. A měl by nám říct, hele, ten človek tě obral o něco. Nedaj, nedaj, mu, co si zaslouží. Miluj ho. Ježiš vám to říká. Milujte své nepřátelé. Ne, dejte jim pořád šanci dělat vám to stejné, jenom je milujte. Ale já doplním s jeho dovolením, ale od tej doby sa mu vyhnem. Mm. Čili jednou, dvakrát, třikrát dovolíš niekomu a potom sa poučíš, je tady Michal. No, no, no. Tady je hranice. A od tej hranice dál Nemusím s tebou mít kontakt. Ale nenávidím tě. Nehnevám sa na tebe. Chápu tě. Úbožák. Obohatil sa na môj úkor. Odpouštím mu to. Já jsem jenom chtěla říct, že ty zvířata to mají lehčí v tom, že nejsou systémy manipulování, že si prostě žijou v svém programu a nikdo jim tam násilím nezasahuje. My lidi to máme těžší. Je to pro nás obrovská výzva, protože ty? nějaký způsob vysplejší. Není to tak, že prostě jsme neustále nič... Podívej, to dítě sa narodí čistý ako to zvíře, jde bohužel do školy a tam už se pracuje s jeho myšlením. To se zvířeti nestane. Ono si pokračuje dál v tom svým přirozeným bytí. A nám to přirozené bytí neustále někdo ovlivňuje. Když to, když to dopadne ve škole dobře, tak se pokračuje dál v práci, kde vlastne zase tam je někdo nadřízený, kdo ovlivňuje jeho myšlení. Že to máme těžší, jsem chtěla říct, než zvířata. Na omlubu člověka. Ano, to beru. Jsme pod vlivem toho celého systému. Neustále. A... Ale? Jsme... no. Bohužiaľ sme to pokázali i zvieratom, i rastlinám. to je niečo úplne iného. To... to 5G. Áno. Jo. A ptáci sú zblbnutí, kdy majú letieť, kam. Áno. To... A rostliny sú chaosu. To bohužiaľ... Prostě pro, pro nejaké ospravedlenie človek to má tady na Zemi nejtěžší, pretože vlastne je neustále monitorován no. systém. Kdo to udělal? A mali... akože... to, Určite, určite. Ale je to tady težký. Je, je. Je to tady těžký. Je to tady opravdu moc těžké. Ale nemusíme trpieť. To, to, to jsem ti říkal. no to, je, to je, to je něco úplne To ne. Ale ani, ani rodič by neměl dávať dítěti všechno, co chce. No. Ani stvořitel nám nedal všechno. A tvrdí, že nás miluje. A tvrdí, že sme vrcholem stvoření. Houby. Dokážeš ty bez kyslíku pod vodou plávať? Ja ne. Do Dokážeš ty bez letadla priletieť z mé ordinace do Prahy, ne? Čili môžeme sa zeptať, jak nás miluje a jak nám nedal všechno. No práve preto, že nás miluje, nám nedal všechno. Jenom to, čo potrebujeme. A i rodič by deti měl dať jenom to, čo on opravdu potrebuje. Co potrebuje? Hm. To, čo sa udělal teď. Doteky. Hm. Pozornosť. Lásku. Čas. Opravdový, kvalitný čas pozornosti. Mm -hmm. Poslúchať ho. On nás poslúcha, ale my poslúchame jeho. Ja. Čili, jo, byl tady Gabriel, je tady Michal, ale tohle všetko sme si vytvořili my. Dovolili sme to. Ale zase, na, tá vieta je, je moc dôležitá, zopakujú Nemusíme trpieť utrpiení nemusíme toho zažívať, až, když opusti, až než opustíme telo. Nemusíme. Môžeme si nájsť malé záchytní body, kdy si vychutnáme tú chvíľku. A to vždycky jde. Mm -hmm. V tom ti nezabráni ani zadní síly, abych teď sa podíval na modro oblohu a řekl Ďakujem ti, oče, stvoriť, to je krásne. Včera sme byli v tom parku. Nechci menovať, aby sme im nedelal reklamu. Park, jezírko. Oh. A tie listy, červené, oranžové, žluté, hnedé všechny barvy, podíváš sa na to a řekneš, víš co, delej si plyn, co chceš, delej si elektrika, co chceš. Tyhle listy sú tady pro nás. Mm. A všimni si, tie listy píšou stížnosti. Teď mohli by na mne ešte, na, nebo na obec, Píšou žádosti o podporu, pretože zvýší cenu plynu a elektriny, ty listy. Ne. Oni ví, že nám dali kyslík a teď opadnou. Nestežujú sa, nezvou od paniky, co s náma bude, když žlutneme, hnedneme, za chvíľku opadneme tam na tu zem. I listy by se mohli stěžovat, Na čo sme tady byli od Dobna nebo května na co sme tady byli. To nemielo smysel. Teď, teď opadneme. Áno, áno. Píšou stežnosti. Sú vystresované moc, ne? Proč? Opadnou a poslouží tej trávy a tomu stromu ako výživa. I naše tela poslouží ako výživa. I ako popel. No, to je Tak, co strácime? náš zásný čas v týchto telech, pretože ho nepoužívame správne. Správne by bolo si to tady vychutnať. Američani vymysleli, čas peníze. No pro ne sú, že pro mne čas znamená krematórium. Dřív nebo později tam dojde toto telo. Ale jak strávim ten čas mezi narozením a krematóriem, je na mne. Môžu trpieť utrpením, Anebo si toto môžu vychotnať a vyvíjať sa díky Archanielovi Michálovi navzdory tomu utrpení. A to má smysl. Miky, ty vlastne už x let uh, léčíš, uzdravuješ lidi. Když si tak nikdy přemýšle nad tím, proč človek onemocní a s čím nejčastej chodí k tobie, není tou hlavní príčinou někdy v pozadí práve ten strach. Že se začnou bát života, že se začnou bát výzev životních, a že tím si podle mojí imunitu, podle mojí zdraví, a potom se z toho vyklube cokoliv, ať je to cukrovka. Ať je to rakovina. Není ten prvo počátek toho, že vlastně člověk opustí sám sebe, důvěru v život, a odevzdá se nějakým strachům, čili určitý jakoby, negativní energie. Yeah. Yeah. A, to a, ne, nic. a, neříkáš si pak někdy, já tady som vlastně úplně nezbytečne, ale kdyby se lidi přestali bát a chovali by se třeba právě jako ty zvířátka, mm. že žijou ze dne na den a žijou tady a teď, já bych vlastně neměl žádnou práci. No jo, mimo, ale mimo úrazu. Zvířata mají fixní program, plní si ho a stvořitel dá lidem jako jediným uvědomění. Áno, to je tá výzva. A to, že oni majú slobodnú vôľu a môžu si s tým telem, myšlenkami, emocema delať, čo chcú. Zvíře nie. má strach, ale je to pôd. Naháňa toho zájca a boli mu že jo, to je a zající, že má utíkať. Áno. To sú dané To je instinkt, že jo. Ale u ľudí je mnoho, mnoho strachu. Ja chcem ti říkať, už to dítě si uvedomuje, Co když sa matka nebo tatinek pre mňa nezastaví v tej školce? Už tam to začína. Čili áno, kratší odpovied na to nemám, než áno, je to strach. Ale mohla by to byť i láska. Teším sa z toho ve školce, že ja jedináček, seba, mám kolem detí, s ktorými si môžu hráť. Vždy to môžeš otočiť, ten strach na niečo iného. A tu zúživosť. On mi vzal hračku. Všimni si deti. Ve školce, se, nebo srozenci se hrají, veme mu hračku, bijou se, křičí. A když nezasáhne máma tou svou myslí a nezačne je soudiť, oni za pět minút sa úplní, zapomenú na to úplne, čili vylijú ten lavor a zase se hrají v tý školce dál. Prúser je, když niekto zasáhne a niekomu nadržuje. Áno, on to začal, tak to už je prúser. Už, už, soudila si a niekomu si dala přednosť a ten druhý je co? Uražený. Ego. On dostá tú a ja jej nemám. A už tam začíná to ego se prosazovať. A je rozdíl nahnevať se a projeviť ten hnev a je obrovský rozdíl urazit sa a držať tú uraženosť. Ja mám pravdu, ne on má pravdu. A nebudu s ním mluviť 20 let. To už není hnev, to je chore, to je uraženosť. A nebudu na nej mluviť, pretože moje ego mu ukáže, ja ti naučím, jak se mnou máš zacházať. Je rozdiel sa nahnievať. Lidi, kteří mne obdivujú, anebo sledujú, si myslí, o, doktor Štefán, vždycky klidný, spokojený, veselý, ale houby. Upadne mi niečo a řekne mi niečo. jo? To je rozdíl. To si uleví. A to ja nezakazujú sa na chvíľku hnevať. Ale ne tak, aby ich pokazilo tomu druhému den nebo náladu. Ale uraženosť je niečo iného. Mážele sa pohádajú, už sa otočí zády v posteli, jestli nespí v a ráno už nemluví, týden nemluví, Jenom aby ukázali tomu druhému, že ja to tady koupil, ja som tady šéf. To je volovina Nikto neni šéf. Čili projevieť cítim na chvíľku, třeba i ten hniev, je správne. Mm -hmm. Ale na 3 sekundy. A potom si odomím, ale spadlo to no a co? Sehnu sa. Se. Sebrá mi hračku a vychutnej si. Vždycky bychom sa k tomu o detstve mohli postaviť inak. Ako lidstvo. Ale nedeláme to. Chceme to druhého naučiť na dálnici blíká na tebe, lepí se na tebe, aby tě naučil řídit. A ty se naučíš řídit, kdyby si řídit, tak se mi nebudeš lepiť na zadek auta, že jo? Protože můžu zabrzdiť. Ale to je hra ega. A to jsou ty zadní sily, říkejme im tma, ktoré lidstvo krmí právě těmi, těma maličkostma. Mm -hmm. Jak se naštvou a jsou uražení. Mm -hmm. A drží to urazenosť. Ja taký občas nočím. Ale ne proto, abych toho druhého naučil, jak sa se, se mnou má chovať, ale proto, že som ja v tom stavu, po pacientech unavený, vyčerpaný, teď, kdybych něco řekl, ja ubližím tomu človeku. A tam nočím. A vždy je situácia, jak sa ty správne môžeš zachovať. A nacítiť tú situáciu, to, co teď řeknu, nám dvom pomôže byť, aký chceme byť, anebo nám v tom zabráni. Chceme byť klidní, vyrovnaní, smáť sa hodne, tak neřeknú nieco, co ti v tom zabráni, anebo mne, tak to neřeknú. Ale ne, nemlčím takhle. Jo, to je ego. Mlčím v klidu a řeknu ti, tak moc tě miluju, že cokoliv by teď řekol, pokazilo by ten vztah. Vyspieme sa na to. Odložme si to na trošku pozdeji. Neprovokuj mě teď k odpovedi. Pokazilo by náš ten Mohli bychom sa takhle chovať? Mohli. Co nám v tom bráni? Tma, ktorá chce, abychom byli uraženi, zuživí, bez nadej, ve strachu, no. pretože to krmi tu tmu. Ona nechce pacienti sa mňa na to ptají. No ale potom, jak je správne to zvládnuť? Hnevať sa, nehnevať sa, nadávať, nenadávať, prosadiť sa, ustoupiť. No to je individuálne. Na to není odpovieť všeobecná, generálne odpovieť. Tady ustúp, tady ustupte. To vy potrebujete nacítiť, jaký je môj cíl se mnou a s tým človekem. Nebo s lidma. Aký je môj cíl? Nechci ho v živote vidieť? Ha, urazím sa. Pouchnú dvežma. Choď kudy. Jo? A ptají se mne často pacienti. Jak sa zachovať k tomu, že už má cukrovku? Tak dobře, má cukrovku. Ale už teď mu odumírají žily, odumíra žily. A ešte i rakovník. Tak nechce si ísť do prdele a řeknu to. Pořád něco nového príde. Jak ja môžu byť spokojený, veselý a vychutnať si doktore modrou oblohu, když už mám desátou diagnózu. Jak? To nejde. Pořád niečo nového príde. Opustil mňa partner, po, po někoho, díky Bohu, že je to uleva. <laughs> Jak? Pořád nejaké nové prúsery a diagnózy. No tak, že si uviedomím, že prišlo niečo nového, a si to uvedomím, Hej, ty tma, si ty ale rafinovaná. Ja vím, že si tady. Ja vím, že tá hrčka v prsou si ty. A to, co som všechno udelal, že je v minulosti, jak som myslela, cítila sa. Ale máš v tom prsty tma. Tentokrát nepodlehnú ani bez nádejí, ani strachu. Řeknu si, tohle vyřeším. A tma pôjde inde. Protože jeden človek pochopil, tma, tma, Ja ťa už nebudu krmiť. No, no. Tohle je prístup. Zastavíš to. Áno. Přesne. Zastavíš to, protože jej nekrmiš. Áno. A zase príde nieco, zánet oka, tak sa zeptám, co asi nechci vidieť. A tma mi v tom pomáha, abych to nevidel. Mm -hmm. Už nevidím na pravé oko, ale levé ešte vidím. A ja mám dosť odvahy a dôvery v prozretelnosť, chci vidieť, co sa deje ve svete. Ne ty klamstva, co sa opravdu deje kolem mňa. A tohle je prístup. A tma pochopí, a tma ťa nechce pustiť. My krmíme tmu od narození až do nevím. 70. Mm -hmm. čer... Tak pre nás má. Teď začnete číst ezoterické knížky, chodiť na kurzy, poslúchať takové rozhovory a pomalu stoupáte. No ale tma je tady. A drží vás. A možná o to silněji. ano, protože se vyvíjíš, Přesně bude ti tak. házet větší klacky ano, ano, a dá ti větší průsery. Proč? To se říká zkouška pudínku. Puding, nevíš, jestli tam máš dát ještě cukr nebo sůl nebo malin nebo co, dokud to neochutnáš. No tak se ukáž. Máš za sebou kurzy víkendový, ezoterický, eh, teď je to, jo? zaplatila si už 10 tisíc eur za kurzy a je tady situácia. To je tvoj puding. Hrčka v prsov, puding. Tak na co si chodila na tie kurzy, když teď si ve stejné panice, ako pred těma kurzama? Vyhozené peníze. A niekto řekne. Ego. Ne, protože ten, co mě obral o ty peníze za ten kurz, je to nenaučil pořád. No, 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 no. Může mi objednávat niekoho prosadil si to, co ťa učí v tých kurzích nebo v tých rozhovorech do každodenného života? Ne? Tak potom budeš trpět a nevyklouzneš se. Ano. Ale si to pochopíš, jednou se vyklouzneš. A tí ľudia se mě no ale kdy to? Kdy vyklouznu? kde vyklouznu? záleží od tebe. Kolik si pochopila? Kolik si toho změnila? Ale ne kecama, Minule tam bol chlapík v ordinaci. Ja už som čistý, očistil som si kývadlem karmu, ja už všechno pochopil, ja už som nad veci. A ja řekl, tak ty bálo, tak vy ste Ježíš sám? Kristus? Ja vám budu na kurzy? Tak ja som slabý otvár. Jo? Deset minút na to už mi povídal o problémech se vokrem a s mážok. Chlape, tak ja si Ježíš Kristus sám probuzený, tak proč mi tady povídáš o probléme. Všechno si pochopil. Ja byl v devěti životech šaman. No a teď Teď si to dej do praxe. Dejte si to do praxe. Každodenní situácii s konkrétnym člověkem v konkrétnej situácii, to dejte do praxe. A vychlouznete se. Kdy to bude? To neví ani je sám. Ani stvořitel. A proč? Máte svobodnou vůli. Bohužiaľ vám dali slobodné konanie, Vy si môžete robiť, čo chcete. No. Tak moc vás miluje, predstav si, tak moc, tak moc vám ježil, že ste dostali ten, tenhle svet a planetu do absolútneho krachu. Ďakujem moc. Ja by na jeho mieste plakal. I na Ježišovom mieste by plakal, v by by plakal. Čo sme im všetko dali, čo s tým udelali. Je z toho cesta ven? teď a tady si to uvědomím a nebudu se chovať tak, jak před 20 nebo 5 lety nebo včera. Soused mě provokuje, dnes nereaguje, usmívam se. A neřeknu mu, to je magor, povodě Ja už byl na kurzu přes víkend, ja už nebudu na tebe reagovať. <laughs> to už si reagovala, chápeš? To už si reagovala, to už si ztracená zase těma tma. Ukázala si ego. Ja po tom kurzu jsem nič duchovne. Chápeš ma, Gurko, povedať? Primitív. Ja som víc než ty, teď komuž. Stále mi to tisíc eur, ale sem víc. Tak tam si prohrál. Tmate zase má. A... Už je konec. Poslední slovo. Není konec. Vy lidstvo si určíte, jak bude vypadat konec ano. a kdy to bude. A jestli budete hnojivo, ako ty listy pro další skupiny duši, anebo pochopíte a všichni dáte hezky zpátky do světla. A to vám nepodpíše ne ani premiér, ani prezident novozvolený, to udělá jednotlivec. Presne tak. Ale rád jsem vás všechny konečne viděl naživo. Ne přes telefon. To je fakt. A já to fakt považoval jako za své, neže že povinnost, ale dlh voči tým, tým ľuďom, ktorí nás poslúchajú, fakt. Preto som tady naživo. A ja ďakujem za čest, že som tady mohol byť, opravdu. To my ďakujeme. Ďakujem, že som vás mohol všetkých vidieť naživo, opravdu. Nalichotím vám, myslím to fakt do srdce. A že tých 5 pus som ti mohol dať naživo a ne přes telefón. Ďakujem za to. A sem. hlavne ty doputovali všem divákom. Tak. Ať to to bolo pro diváky. Ďakujeme, <laughs> <laughs> ať se ti daří, ať si zdravý, ať si spokojený, šťastný. A moc sa na tebe všichni těšíme. Děkuji moc. Teším sa na vás.